Tak já vás vítám u dalšího videa. Já jsem Svrton, železo s vámi. A jsme tu u dalšího dílu z Hardcore série. A tenhle trapný úvod jsem si nemohl odpustit. Hned jak mě to napadlo, to jsem prostě musel udělat. Protože prostě ráno. Tamhle jsou krávy, to jednou taky využijeme. Tamhle je láva, to taky možná jednou využijeme. A tady je smrtonož a tady toho teďka využijeme. Nechápete? Já taky ne. Slíbil jsem vám, že v tomhle díle dodělám dům. No, pokusím se o to. Pokusím se o to. No, nevím, jestli se mi to povede, ale zkusím. Takže, kde jsem to skončil? Jo, trošičku jsem... Říct, že jsem farmařil, je silný slovo, ale sklidil jsem úrodu, zasel jsem novou. Možná je to definice farmaření, to já možná nevím. Ale že by to nějak extra mi pomohlo v baráku, to se říct nedá. Teďka budu potřebovat šuter, lepší šuter, hladký šuter, skládaný šuter, andezit, což je světlejší šuter, žulový šuter, bělejší šuter, sklo, dřeva, všeho možného druhu, štěrk nechci mít v baráku, další bílej šuter a myslím, že takhle by to bylo dobrý. Plus víc skla, plus víc hladkýho kamene, víc skla, písek tam nechám a víc vypáleného kamene. Co se teď bude dít? Mám v hlavě takový zhruba náčrtek, jak by to mohlo vypadat. Jo, dělá se to takhle. Ale nevím, jestli to bude pěkný, takže možná to zase jenom někam zahodím, ty přebytky, co jsem teďka vyrobil. A uvidíme. Co se týče minulých videí, k tomu se neodlám moc vyjadřovat, tak no, asi bych měl, ale moc se mi nechce. Tyjo, jak tohle bude vypadat z dálky, to jsem zvědavý. To bude vypadat jako malej hrádeček. I když se spojení baráku a hradu, hrádeček, tvrz, nevím, jak to pojmenovat. To vymyslíme jindy. Musím to dělat furt takhle debilně. Hlavně, že mám železný krumpáč, abych tím těžil šuter, který jsem dát položil špatně. Tak. Teď už jsem úplně zapomněl, co jsem vám všechno chtěl říct. A to mě fakt jako vadí. Nemám to přesně vyměřený, aby mi to vycházelo tady do těch rohů, ale to mi vůbec nevadí, aspoň to bude vypadat různorodý. Mimochodem, tamhle tu hnusárnu jsem ještě furt pryč nedal. A už ani nevím, kudy se, nebo jestli se tam vůbec budu chtít prokopávat a ničit to, takže možná tenhle ten sensor z hlíny tam zůstane. Ale jestli se divíte, proč se nedělám videa častěji, jednoduchý, nechtělo se mi. Byl jsem nasraný a neměl jsem chuť. Easy. Au. Jenom čekám, až prostě budu stavět tu střechu tohle baráku, tak spadnu někam dolů a tahle série skončí prostě. A já zase dostanu neskutečný výtlen prostě, jak skončit sérii. Ne hrdinskou smrtí, ne při boji se zombíkama, padnutí dolů, ne. Já spadnu ze střechy. Ne, že bych chtěl malovat čerty na zeď, ale mám takový dojem, že na to stejně takhle nějak dojde. Nebo hlídám si hápka, skočím a je, ups. Ještě pořádně nevím, kde budu mít co, takže musím to nějak vyměřovat, jako, aby to bylo esteticky zvenku. To není zas tak těžký. Ale aby to bylo esteticky i vevnitř, a vešly by se mi sem všechny věci. Řekněme, že tady bude enchant místnostima. Knihovnama. Tady bych mohl udělat takovou svoji... Že bych tohle vyplnil a dal jsem si sem bedny, že by tady byl sklad. Tady by byl sklad. Tady by mohl být sklad, tady by... Ne. Ne. To chci mít všechno hezky pohromadě.
Když bych tady byl skrmat, tady by to, to by se sem ale nevešlo. A proč by se to jako nevešlo? I já můžu udělat. Tady to bude jakože obytný. A tady se bude makat. To by šlo, to by šlo, to by šlo. Dělám to dobře, zatím. Tak, rám by byl. Druhý rám by byl. Sekerku samozřejmě, že nemám. Mám u sebe mraky krumpáčů, protože jsem měl domnění, že budu těžit, ale pak jsem zjistil, že toho mám celkem dost, takže jsem se na to vykašlal. Mimochodem, jestli se ptáte, co jsem udělal v offscreenu, tak co se týče toho, co jsem dneska udělal, je sklidil a zasadil hodně farem, sesekal a zase zasadil půlku lesa, vylepšil jsem si barák, vytěžil kus dolů, rozšířil jsem důl, odmítnul jsem hromadnou nevěst a nechal si se řídit světla. To je frajer. No nic, jdeme na timelapse.
co zatím říkáte na probíhající stavbu? Podle mě dobrý, docela mě to baví. Docela mě to chytlo a myslím, že zatím je to velmi, velmi dobrý. Doufám, že se vám ten barák taky líbí. Dává mi to docela zabrat, to všechno vymyslet, všechno vyměřit a stejně to dělám špatně. Ale o tom to je vždycky to udělat, pak zjistit, že se mi to nelíbí a zase to předělat. A takhle do nekonečna. Sice mi teďka sněží do baráku, ale to je detail, který vyřeším potom. Mimochodem tady chci mít místnost na enchantování knihovnu budu, takže to potom dozařídím, tohle je work in progress, tady budou ty bedny, tady pec, to jste viděli. Já jsem nějak neměl co k tomu říkat, když jsem to stavil, takže tohle bych mohl zavřít. Jo, tady budu mít ložnici, jo. Ještě udělám lustry a udělám tady víc svíček a stůl, aby to vypadalo víc cool. Ale myslím, že jako timelapsový video, tohle bude skoro úplně celý timelapsový, jo. Jako neměl jsem to údajně, jako neměl jsem to v plánu, teď se trošku plán změnil, ale snad vám to nebude vadit, podle mě je dobrý a udělal jsem docela dost práce na to, že na jedno video, jako. A ještě udělám tu střechu, tu udělám taky v timelapsu, takže já se s váma zase loučím. Ještě, že jsem ty dveře zavřel, koukněte na něj, už se sem těšil. Takže já teďka ještě udělám střechu, ne, jestli ji dokončím. Každopádně myslím, že dneska jsem to udělal víc než dost. Tak já jdu pokračovat. Jsem trošičku ustřích, nedával jsem tam asi ani úplně všechno, protože toho bylo strašně moc. Mimochodem můžete kouknout na moje levely, což můžete usoudit, že jsem trošičku expil. Ono to nebylo zase tak záměrný, já se totiž zabíjel jako blázen. Já jsem pomlátil tak neskutečný množství krav. A to jsem ještě byl v noci, takže jsem zabil i mraky zombíků, mraky kostlivců, no, to bylo strašný. Akorát se zjistil, že jsem to nenatáčel. já jsem vždycky chtěl udělat takový střih, tak jsem vypnul natáčení, abych si zbytečně, abych nemusel dělat střih typem, že bych prostě smazal video, ale střih dělám typem, že to vypnu to natáčení,
ušetřím si vždycky tím práci. Nezabírá to potom tolik místa. Já jsem zapomněl, co jsem chtěl. Hlínu jsem. Tolik místa. A zjistil jsem, že to nenatáčím. To mlácení krav jsem ani natáčet nechtěl, jo, ale to mlácení oblud jsem chtěl, aby tam bylo. Já jsem málem třikrát umřel. A ono to tam nebylo vidět. No. Nevadí. Myslím, že případů, kdy málem umřu, bude ještě víc, takže máte se asi na co těšit. Co ještě se stalo? No, v podstatě jste všechno viděl ostatní. Ten barák, myslím, že se docela poved. Teďka ještě dodělat tu střechu, s čímž bude asi nejvíc práce. Ale já věřím tomu, že to bude pěkný. Hlavně nespadnout. Tak by mohlo bolet. Mimochodem, spadnul jsem jednou. Pak jsem táhne do té vody. Docela se mi zatajil dech. Měl bych si na příště, až budu stavit něco vysokého, nebo někde na vyvýšenině, tak si píšu do deníku, stav si lešení. Protože tohle je docela bohubu a já nevím, jak to tady mám vymyšlený. Takhle to mám vymyšlený. Vždycky začnu povídat, začnu říkat, co se dělo, co se nedělo a hned zapomenu, co jsem měl v plánu. To je hrozný. Takže takhle jsem to chtěl, takhle a takhle. No, ještě to můžu dělat, a to je esteticky takhle. Tohle tak je aesthetic as fuck, jo. Tohle má být takhle. No! To prdele. No, tak přesně takhle nějak jsem tam než bujknul, no. Nějaká nejmíň agresivní cesta, jak se dostat do baráku. Tohle je taky způsob. Mimochodem, měl jsem tady i pár návštěvníků. Tady se mi někde objevil kostlivec a měl jsem tu dokonce krávu. Já myslím, že krávy se můžou spawnovat, nebo zvířata obecně se můžou spawnovat jenom tam, kde je tráva. A najednou se dendly prostě uprostřed mýho baráku kráva. Nevím, jak se jí to povedlo. Asi docela šikulka na to, že je to kráva. Asi takhle to nechám. Jo, tak takhle to mám. Teď udělám plochu a začnu dělat střechu. A tu plošinku si udělám z toho dřeva, který mám vždycky dost, takže břízový. Víte, jak jsem řekl, že ho mám dost? Nemám. Ale to už by byl zase další. No, to, už i s těma timelapsama to bude strašně dlouhý. Dobře, tak střechu doděláme až v dalším díle. Já jsem se ještě ani nepustil do toho dolu pořádně. Tam chodím jenom pro šuty a vůbec to tam nezlepšuju. A do té vesničky se mi taky moc nechce. Tam chodím jenom sklízet nebo posekat pár dřev. No, takže to máme zase do dalšího dílu. A já se pokusím do té doby neumřít. A tak v tom offscreenu to tolik neudělám. Možná si natěžím ty břízy, kterých tu moc není, takže musím zase zasázet. Nakupu trošku šutru a pak se to zase uvidíme. Umí nádherný střechy. Snad. Takže jo, já se s vámi loučím, železo s vámi. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like. Pokud ne, tak mi taky dejte like, protože to se dělá, že jste hodný lidi, že ano. Nebudu vás k tomu navádět, jo. Žádný jedajský triky ani nic. Za to protahuju, co? Já vím. Ne, tak... Čau. Dělám si prdel, ještě to nevypnu. Ty songy najdete, nebo tu songy říct, ty... Jo, dá se říct song, co byl v timelapsu, najdete v popisku. Stejně tak jako čím natáčím, stejně tak jako čím stříhám, stejně tak i... Co tam ještě mám? Moje stránku, Google+. Pak tam mám i Facebookovou stránku. V uvozovkách Facebookovou, jako jo, mám jí, no. Že bych na ní byl dvakrát aktivní, no. Se říct nedá.
ale mám jí. Spíš to Google Plus. No, takže při hezkým pádu slunce. Ano, jasně. Slunce padá. Víš, že jo, smrtonoši. Medaile se nese. Možná i ta Darwinova cena za chvíli. Já už teďka ale opravdu končím, už to nebudu natahovat. Železo s vámi a čau.